Před dávnými věky, když byl ještě vesmír tichý a chladný, jsem procitla ze svého snění. Povstala jsem z vesmírného prachu, abych vám všem mohla vdechnout život. Nebyla to snadná cesta. Na váš příchod jsem se připravovala velmi dlouho. Věky jsem blouznila v rozžhavené lávě, aby na mé strápené půdě mohly vyrůst první rostliny. Mé staré jizvy vyplnily hory nebo zalily chladivé proudy vody a já čekala, až se zrodí úplně nová forma energie. Každý tvor, rostlina, každý pohyb, výdech a nádech, do toho všeho jsem vložila to nejlepší ze sebe samé. Všechen život, který se chvěje v mém nitru, je odrazem mé lásky k vám. Vše živé u mne našlo bezpečný domov a prostor tvořit věčný pokrok. Důležité však je, aby všechno mělo své místo, pořádek a řád.